Posloucháte projekt Duchovní audioknihy. 14. přednáška. Podstata zasvěcení. V této rozpravě chceme promluvit o principu zasvěcení, čili o ezoterním školení. A sice chceme promluvit o obou metodách školení, které berou především v úvahu skutečnosti, které zde byly vyloženy o vývoji lidstva. Je nutné si ujasnit, že určitou pravdu nalezneme i tím, že se přeneseme naspět do dřívějších vývojových stavů lidstva. Bylo řečeno, že lidé v staré Atlantidě mohou čerpat moudrost ze všeho, co je obklopovalo. Čím dále jdeme naspět do pradávné minulosti, tím více se setkáváme se stavy vědomí, kterými lidé nabývali možnost vnímat tvůrčí síly, které svět pronikají, duchovní bytosti, které nás obklopují. Vše, co nás obklopuje, vzniklo těmito tvůrčími bytostmi a žít je znamená právě poznávat. Když se lidstvo vyvinulo v dnešnímu stavu našeho vědomí, vlastně teprve za našeho 5. poatlantského věku pocítilo v duši touhu vniknout znova do duchovních oblastí. Hovořil jsem, jak u starého indického národa původně žila ona hluboká touha poznat vlastní duchovno za vším, co nás obklopuje ve světě, jak vznikl u tohoto národa náhled, že vše, co nás obklopuje, je snem, iluzí, že jedinou úlohou je proniknout ke staré moudrosti. Žáci dávných rišiů usilovali, aby nastoupili cestu jógy. Ta je měla přivést k nazírání do oblastí, ze kterých sami sestoupili. Usilovali opustit máju a vystoupit z hůru do duchovních oblastí. To je jedna cesta, kterou člověk může nastoupit. Nejnovější cesta, která dnes existuje, aby lidstvo mohlo vystoupit k moudrosti, je cesta rozikruciánská. Tato cesta ukazuje člověku nejen do minulosti, nýbrž i do budoucnosti a do oněch stavů, které člověk prožije. Člověku se dostává poučování, aby určitými metodami sám ze sebe vyvinul moudrost, která je v něm skrytá jako vloha. To je cesta, kterou přinesl zakladatel rozikruciánského ezoterního hnutí, zevně nazvaný Christian Rosenkreuz. Není to cesta protikřesťanská, nýbrž cesta křesťanská, avšak upravená pro moderní poměry. Leží mezi vlastní cestou křesťanskou a mezi cestou jógy. Tato cesta se připravovala částečně již dlouho před vznikem křesťanství. Dostala se i zvláštní podoby o ním velkým zasvěcencem, který jako Dionysos Areopagita v ezoterní škole Pavla Atenského založil školení, ze kterého vzešla všechny pozdější moudrost a školení. To jsou obě povíce pro západní země schůdné cesty ezoterního školení. Vše, co souvisí s naší kulturou a s naším životem, který vedeme a musíme vést, vše to je povýšeno na princip zasvěcení křesťanským a rozikruciánským školením. Čistá křesťanská cesta je pro současníka poněkud obtížná a proto byla zavedena rozikruciánská cesta pro dnešního člověka, jenž musí žít v přítomné době. Kdo chce jít čistě křesťanskou cestou uprostřed moderního života, musí mít možnost odpoutat se na jistou dobu od vnějšího života, aby do něho potom tím intenzivněji opět vstoupil. Cestou rozikruciánskou může však jít každý, ať je činný v jakémkoliv povolání a kterékoliv oblasti života. Chceme naznačit čistě křesťanskou cestu. Je předepsáno, pokud jde o metodu, v nejhlubší křesťanské knize, kterou chápou nejméně právě zástupci křesťanské teologie v Janově evangeliu a pokud jde o obsah v Apokalypse, čili v Janově zjevení. Janovo evangelium je zvláštní knihou. Je nutné ji žít, nikoli jen číst. Lze ji žít, uvědomíme-li si, že to, co obsahuje, jsou předpisy pro vnitřní život a že je nutné, abychom je správným způsobem zachovávali.
16. cesta žádá od svého učeníka, aby pokladal Janovo evangelium za meditační spis. Základní předpoklad, který při rozikruciánském školení více nebo méně odpadá, je ten, že je nutné mít nejpřísnější víru v osobnost Ježíše Krista. Je nutné chovat v sobě aspoň možnost víry, že tato nejvyšší individualita, tento vůdce duchu ohně z duby sluneční, se fyzicky vtělil jako Ježíš z Nazaretu a nebyl jen pouhý prostý mužem z Nazaretu, ne individualitou jako Sokrates, Platon nebo Pythagoras. Musíme nahlédnout základní odlišnost jeho osobnosti od všech jiných. Musíme v něm spatřovat božského člověka jedinečné přirozenosti, chceme-li prožít čisté křesťanské školení. Jinak nemáme správný základní pocit, jenž se objevuje, probuzuje duši. Musíme proto mít skutečně možnost, abychom věřili v prvá slova počátku Janova evangelia. To jest, na počátku byl Logos a Logos byl u Boha a Bůh byl Logos. Až ke slovům, a Logos stal se tělem a přebýval mezi námi. Tedy tatáž duchovní bytost, která byla vládcem duchu ohně, která byla spojena s přetvářením naší země, kterou nazýváme též duchem země, přebývala skutečně mezi námi v tělesném obalu, obývala skutečně fyzické tělo. To je nutné, abychom uznali. Nejsme-li toho schopni, pak je lépe prožít jiné školení. Kdo však v tomto základním předpokladu každé ráno po týdny a měsíce uvádí meditativně před svoji duši slova Janova evangelia až k místu naplněného oddaností a pravdou, a to tak, že tato slova nejen chápe, ale též jimi žije, pro toho se stávají silou, která probouzí duši. Neboť to nejsou pouhá slova, nýbrž budivé síly, které dávají v duši vznikat jiným silám. Jen je nutné, aby žák měl trpělivost a tato slova si vždy znovu, každý den v duši uvědomoval. Pak zbudí síly, které má zapotřebí pro křesťanské zasvěcení, vyvolává je zcela určité city. Cesta křesťanská je spíše niterná, zatímco při školení rozikruciánském musíme zanítit city na světě vnějším. Křesťanská cesta je cestou pomocí buzení určitých citů. Je 7 stupňů citů, které je nutné vzbudit. K tomu přistupují jiná cvičení, která může dát pouze člověk člověku a jsou upravena podle jednotlivého charakteru. Je však nezbytné, abychom prožili 13. kapitolu Janovo evangelia, a to tak, jak chci nyní vylíčit. Učitel říká žákovi, je nutné, abys v sobě vypěstoval určité city. Představ si, rostlina vyrostla, avšak potřebuje půdu. Tato rostlina, něco vyššího, by nemohla žít bez nižšího a kdyby rostlina mohla myslit, musela by žít si zemi. Jsem sice výše než ty, ale bez tebe nemohu existovat a musela by se k ní vděčně sklánět. Právě tak by muselo i z výše udělat totéž vůči rostlině, neboť by bez rostlin nemohlo existovat a právě tak by se musel chovat člověk vůči zvířeti. Až člověk jednou vystoupí výše, musí si říci. Nikdy bych nemohl stanout na svém dnešním stupni, kdyby nebyl stupeň nižší. Vděčně se musí sklánit k tomuto nižšímu stupni, neboť ten mu umožnil, že může existovat. Žádná bytost na světě by nemohla existovat bez bytostí nižších, jimž musí být zavázána díkem. Tak i Kristus, nejvyšší bytost našeho světa, by nemohl existovat bez 12 apoštolů. V kapitole 13 Janova evangelia je vylíčen mohutný cit, jak se Kristus, nejvyšší bytost, sklání k těmto 12 apoštolům a míje jim nohy.
Představíme-li si nyní, jak se tento základní cit probouzí v duši člověka, žije-li žák po týdny a měsíce v těchto úvahách a kontemplacích, které mu tento základní cit v duši prohlubují, jak vyšší má hledět vděčně dolů k nižšímu, které umožňuje vyššímu jeho existenci, tak jsme probudili první základní cit a prožili jsme jej dostatečně v okamžiku, kdy se objevují určité příznaky, to je určitý vnější příznak a vnitřní vize. Vnějším příznakem je, že člověk cítí, jako by voda oblévala jeho nohy. Ve vnitřním vidění spatřuje sebe sama jako Krista, míjícího 12 apoštolům nohy. To je první stupeň mytí nohou. Co je obsaženo v 13. kapitole Janova evangelia, je nejen historickou událostí, nýbrž událostí, kterou může prožít každý. Vnějším symptomatickým výrazem pro tuto událost je, že člověk vystoupil tak daleko ve světě svých citů. V tomto světě svých citů nemůže vystoupit tak daleko bez objevení se tohoto příznaku. Druhý stupeň bičování prožíváme, pohrůžíme-li si do této myšlenky. Jak ti bude, budou-li na tebe dopadat zo všetkých stran bolesti a rány biče života? Musíš zůstat vzpřímený, silný proti všemu, co ti život způsobí jako strasti, které musíš znést. To je druhý základní cit, který musíme prožít. Vnějším pocitem pro tuto skutečnost je bolestivé chvění a trhání na všech místech vnějšího těla a spíše vnitřním výrazem je vize, ve které člověk vidí, jak je bičován, a to zprvu ve snech, pak ve vidění. Třetí stupeň, který následuje, je korunování trnovou korunou. Zde je nutné prožívat po týdny a měsíce cit. Jak ti bude, budeš-li nucen znášet nejen strasti a bolesti života, nýbrž budeš-li nucen znášet hanu a výsměch, kterými budou lidé zasypávat dokonce to nejsvatější v tobě, tvoji duchovní bytost? A opět nesmí žák naříkat, ale musí mít jasno, že přesto vše je nutné, aby zůstal vzpřímen. Jeho vnitřní síla, kterou vyvine, mu musí umožnit, aby přes hanu a výsměch zůstal pevně stát. Zůstává neochvějný, hrozí-li cokoliv zničit jeho duši. Pak žijí ve vnitřní astrální vizi sebe sama s trnovou korunou a cítí vnější bolest na hlavě. To je symptom, že pokročil dost daleko ve světě v svých citů, aby směl učinit tuto skutečnost. Čtvrtým stupněm je ukřižování. Zde v sobě musí žák opět vyvinout určitý cit. Zde stotožňuje člověk své tělo se svým já. Kdo chce prožít křesťanské zasvěcení, musí si zvykat, aby nesl své tělo světem tak, jak neseme každý jiný předmět. Tělo se musí stát člověku cizím, musí je nést jako něco cizího. Pokročil-li člověk v tomto základním citu dost daleko, objeví se mu něco, co nazýváme zkouškou krve. Pokožka na určitých místech, na rukou, nohou a na pravé straně prsu, tak červená, že člověk si tím může na těchto místech vyvolat příznaky ran Kristových. Je-li člověk v želosti citu schopen vyvinout sebe zkoušku krve, co je vnější symptom, pak nastává i vnitřní astrální skutečnost, že člověk vidí sebe sama, že je ukřižován. Pátým stupněm je mystická smrt. Člověk se poznáší vždy více k citu. Náležím do celého světa, jsem právě tak málo samostatnou bytostí jako prsty mé ruky. Cítí se být pohroužen do celého ostatního světa, jako by k němu náležel. Pak prožívá, jako by se vše kolem něho zatemňovalo, jako by jej zahalovala černá temnota jako opona, která se kolem něho zhušťuje. V této době se učí žák křesťanského zasvěcení poznávat všechno utrpení, všechny bolesti, všechno zlo i veškeré neštěstí, jež lpí na každém stvoření. To znamená zestoupit do pekel a to musí každý člověk prožít.
Pak nastává zážitek, jako kdyby se roztrhla opona a člověk pak zží do duchovních světů. To nazýváme roztržením opony. Šestý stupeň je kladení do hrobu a zmrtvých vstání. Je-li člověk tak daleko, je nutné, aby si mohl žíci. Zvykl jsem si již považovat své tělo za něco cizího, avšak nyní považuji vše na světě, jako by mi stálo tak blízko, jako mé vlastné tělo, které je právě zloženo z těchto látek ostatního světa. Každá květina, každý kámen je mi tak blízko, jak moje vlastní tělo. Pak je člověk pohřben v zemské planetě. Tento stupeň je nutně spojen s novým životem, ve kterém se člověk cítí zjednocen s hlubinami duše naší planety, s duší Kristovou, která praví: kdo jí můj chléb, šlape mne nohama. Sedmým stupněm je vystoupení na nebesa. Tento stupeň nelze popsat. Je nutné mít duši, která není odkázána na to, aby myslila pomocí fyzického mozku. Abychom cítili, co prožívá takový člověk jako toto vystoupení na nebesa, musíme mít duši, která je schopná tento cit prožít. Projít s pokorou stavy, naplněnými oddaností, je podstata křesťanského zasvěcení. Kdo projde s vážností tímto zasvěcením, prožije své zmrtvýchvstání v duchovních světech. Každý však toto dnes nemůže prožít, proto je nutné, aby zde byla jiná metoda, která vede jiným způsobem do vyšších stupňů. A to je metoda rozikruciánská. Chci uvést 7 oddílů této cesty, které mají podat obraz o tom, co toto školení podává. Mnohé z toho bylo již popsáno v časopise Lucifer Gnosis. Mnohé z tohoto školení lze podat jen od člověka k člověku, avšak musíme si uvědomit, co toto školení podává. Má 7 stupňů, které však nemusí po sobě následovat. Záleží přitom na žákově individualitě. Učitel udá to, co se mu zdá pro žáka vhodné, a ještě mnoho jiného k tomu musí přistoupit, co se však vymyká veřejné diskusi. Těchto 7 stupňů je: poprvé studium, podruhé imaginativní poznání, potřetí inspirování poznání, čili učení se okultnímu písmu, počtvrté příprava kamene mudrců, popáté shoda makrokosmu s mikrokosmem, pošesté pohroužení se do makrokosmu, posedmé božská blaženost. Studium v rozikruciánském smyslu je schopnost pohroužit se do takového myšlenkového obsahu, který není vzat z fyzické skutečnosti, ale z vyšších světů. To nazýváme životem v čisté myšlence. To dnešní filozofové většinou popírají a tvrdí, že každé myšlení musí vykazovat aspoň určitý zbytek smyslového nazírání. Tak tomu však není, neboť nikdo například nemůže vidět skutečný kruh. Kruh lze vidět jenom v duchu, na tabuli vzniká nakreslením, je nahromadění částeček kšídy. K pojmu skutečného kruhu lze dospět jen upustíme-li ode všech příkladů od skutečnosti. Tak je v matematice myšlení nad smyslovou skutečností, avšak i při jiných skutečnostech světa se musíme učit, abychom mysleli nad smyslově. A takový způsob myšlení pěstovali zasvěcenci vždy po podstatě člověka. Rozikruciánská duchovní věda je takovéto nadmyslové poznání a jeho studium, jak je pěstujeme, je prvním stupněm samého rozikruciánského školení. Nepřednáším duchovní vědu z jakéhosi vnějšího důvodu, ale proto, že je to prvním stupněm rozikruciánského zasvěcení. Lidé si často myslí, že není třeba mluvit o článcích lidské přirozenosti, o vývoji člověka nebo o různých vývojových planetárních stavech. Nejraději by si osvojili krásné city v duši, jen studovat vážně duchovní vědu nechtějí. Avšak i kdybychom si osvojili sebe krásnější city, je nemožné jen jejich pomocí vystoupit do vyšších světů.
Rozikruciánska duchovní vieda nechce jen podnítiť city, nýbrž nechať je mohutnými skutečnostmi duchovných svietu, aby sa rozezvučeli sami. Rozikrucián pociťuje ako nedostatek studu, máli zasypávať lidi citovými výlevy. Vede je naopak k dejum týkajících se vznikání lidstva, předpokladá je, že city sami pak vzniknou. Rozikrucián dáva před zraky posluchačů vznikat přetvořením se oběžnici ve světovém prostoru a prožijeli duše tyto skutečnosti, pak musí být ve svých citech mohutně dojata. Je to jen plané mluvení, říká-li někdo, že je nutné se obracet přímo na cítění. Je to pouhá pohodlnost. Rozikruciánská duchovní věda dává mluvit skutečnostem a vplynou-li tyto myšlenky pak v cítění, překonají je. A to je správná cesta. Jen co člověk může cítit ze sebe sama, může ho oduševňovat. Rozikrucián dává promlouvat skutečnostem v kozmu a to je neosobní způsob, jak hlásat duchovní vědu. Je zcela lhostejné, kdo před vámi stojí, neboť vás nesmí zaujmout osobnost. Důležité je však to, co tato osobnost k vám mluví o skutečnosti světového vznikání. Proto je v rozikruciánském školení odstraněno ono bezprostřední uctívání učitele, který uctívání nežádá a nemá to též zapotřebí. Chce mluvit k žáku o tom, co je zde bez něho. Kdo chce pak vniknout do vnějších světů, musí si navyknout na myšlení, které dává vzniknout jedné myšlence ze druhé. Takové myšlení je podáno v mé filozofii svobody a v pravdě a vědě. Tyto knihy nejsou psány tak, že by bylo možné jednu myšlenku vzít a vložit na jiné místo. Jsou psány spíše tak, jak vzniká organismus. Právě tak vzniká jedna myšlenka ze druhé. Tyto knihy nemají co činit s tím, kdo je napsal. Autor se poddal tomu, co v něj myšlenky sami vytvořili a jak se sami učlenili. Tak se musí ten, kdo chce jistým elementárním způsobem absolvovat studium, obeznámit s elementárními skutečnostmi duchovní vědy samé, kdežto pro toho, kdo se usiluje dostat výše, je toto studium pohroužením se do myšlenkové stavby, která dává jedné myšlence vznikat ze druhé. Druhým stupněm je imaginativní poznání, poznání, které se přičlenuje k tomu, co se člověku při studiu myšlením poddává. To je podkladem, který člověk musí později vypěstovat vlastním imaginativním poznáním. Ujasníme-li si mnohé z toho, co bylo poznačeno v posledních rozpravách, pak pocítíme například v ozvěně dozvuky dějů, které byly běžné na Saturnu. Je tu možnost, abychom vše kolem sebe považovali za výraz nitrné duchovnosti. Lidé chodí po zemi, která je jim konglomerátem skal a kamení, avšak člověk se musí učit chápat, že vše kolem něho je výrazem ducha země. Jako je tělo oduševněné, právě tak je i naše zemská oběžnice vnějším výrazem ducha, který ji obývá. Nahlížejí-li lidé na zemi jako na člověka s tělem a duší, teprve tehdy se jim dostává pojmu o tom, co Goethe mínil, když pravil. Citujeme, vše pomíjivé je jen příměřem. Konec citátu. Vidíme-li v lidské tváři perly slzy, nebudeme je zkoumat zákony fyziky, jak rychle nebo pomalu slza steká, ale bude pro nás výrazem vnitřní truchlivosti duše, právě tak jako usměvavá tvár je nám výrazem vnitřní radosti duše. Rozikruciánský žák se musí povznést k tomu, aby deli po louce viděl v každé květině vnější výraz jakési živoucí bytosti, výraz pro ducha, nitra země. Mnoho květin mu připadá jako perlící se slzy, jiné opět jsou mu radostným výrazem ducha země. Každý kámen, každá rostlina je mu vnějším výrazem ducha nitra země, výrazem jeho fyziognomie, která k němu mluví.
Bylo nutné, aby tak cítili žáci grálu i žáci rozikruciánští. Říkalo se jim, pohleďte na kalich květiny, jak je ozažuje slunečný paprsek a budí čisté plodivé síly, které džímají v květině. Proto se slunečný paprsek nazývá kopím svaté lásky. Pohlední k člověku. Stojí výše než rostlina, má v sobě tatáž ústrojí, avšak u něho je proniknuté necudnou choutkou a chtíčem to, co rostlina v sobě skrývá dokonale čisté a cudné. Budoucnost lidského vývoje spočívá v tom, že se člověk opět stane cudným a čistým, a to pomocí jiného ústrojí, které se stane jeho přetvořeným reprodukčním ústrojím a bude svůj vlastní obraz vyslovovat do světa. Toto reprodukční úsilí člověka bude cudné a čisté bez pudů a chtíčů. Jako kalich rostliny se cudně obrací ku kopii svaté lásky, bude se obracet šít duchovnímu paprsku moudrosti a ten je oplodní, aby zrodil bytost vlastní podoby. Tímto ústrojím bude hrtan. Žákovi grálu se poukazovalo na toto. Rostlina na nižším stupni má tento cudný kalich, člověk ho pozbil, zestoupil ze svém vývoji do oblasti necudných chtíčů. Z produchovněného slunečního paprsku musí dát opět vzniknout tomuto ztracenému kalichu, v cudnosti musí vyvinout to, co vytvoří svatý grál budoucna. Tak zírá žák vzhůru k velkému ideálu. Co se děje v pomalém vývoji celého lidstva, to prožívá zasvěcenec již dživě. Ukazuje nám lidský vývoj v obrazu a tyto obrazy působí zcela jinak než abstraktní pojmy, které vznikly v dnešní materialistické době. Představíme-li si tento vývoj v tak vznešených a mohutných obrazech, jakým je obraz grálu, pak je účinek zcela jiný než v obyčejném poznání, které nemá schopnost, aby hlouběji účinkovalo na náš organismus. Imaginativní poznání pracuje až do těla éterického a působí odtud na krev a ta je prostředníkem, který působí přetvořujícím způsobem na náš organismus. Člověk musí mít stále větší schopnost ovlivňovat éterickým tělem svůj organismus. Veškeré imaginativní poznání, jež je pravdivé, působí zároveň ozdravně. Ozdravuje krevní oběh. Nejlepším vychovávatelem je imaginativní poznání, pokud člověk je dost silný a naplněný oddaností, aby na něho mohlo působit. Třetím stupněm je čtení okultního písma. To znamená, že člověk nejenom zží jednotlivé obrazy, ale dává na sebe působit poměru těchto různých obrazů. To se pak stává tím, co nazýváme okultním písmem. Počínáme zežazovat linie sil, které procházejí tvořivě světem pomocí imaginace do určitých obrazů a barevných útvarů, učíme se pociťovat niternou souvislost, která se v těchto obrazcích objevuje. To působí jako duchovní tón, jako harmonie sfér, neboť tyto obrazce jsou vytvořeny úměrně právě světovým poměrům. Naše písmo je posledním dekadentním zbytkem tohto dávného okultního písma a jeho napodobením. Ke čtvrtému stupni, přípravě kamene mudrců, dospívá člověk cvičením dýchacího procesu. Dýchá-li člověk tak, jak mu přírodní dej předepisuje, pak má k dýchání zapotřebí rostliny. Kdyby nebyly rostliny, nemohli bychom žít, neboť rostlina nám dává kyslík a asimiluje uhlík, který sami vydechujeme. Rostlina buduje vlastní organismus uhlíku a vrací nám kyslík, takže svět rostliny stále obnovuje člověku kyslík. Lidstvo by nemohlo existovat, kdybychom odstranili svět rostlinný. Brzy by vymřelo. Vidíme tady koloběh. Dýcháme kyslík, který rostlina vydechuje. Vydechujeme uhlík, který rostlina vdechuje a ze kterého buduje vlastní tělesnost. Tak patří rostlina k nám, je nástrojem, který udržuje život. Jak si rostlina buduje tělo z uhlíka, vidíme v kamenném uhlí, které není ničím jiným než mrtvolami rostlin.
Rozikruciánske školení dáva v určitém upraveném dýchacím procesu návod, aby človek vyvinul ústrojí, ktoré v ňom bude moci samopôsobiť pretvážením uhlíku v kyslík. Co dnes činí ve vnější přírodě rostlina, bude v budoucnu konat ústrojí, které v sobě pestuje člověk školením, již nyní. To se pomalu připravuje. Člověk upravuje svůj dýchací proces, vytváří sám v sobě nástroj k přípravě kyslíku, stane se bytostí s jednotnou rostlinou, zatímco dnes je bytostí nerostnou. Podrží v sobě uhlík a z něho bude budovat své vlastní tělo, proto bude jeho tělo později podobnější rostlině. Pak se bude moci zblížit s kopím posvátné lásky. Celé lidstvo nabude pak v sobě vědomí, které dnes získává zasvěcenec, povznese-li se do vyšších světů. To nazýváme přetvořením lidské substance v onu substanci, jež základem je uhlík. To je alchymie, která povede k tomu, aby si člověk budoval své vlastní tělo, podobně jako dnes rostlina. Tento děj nazýváme přípravou kamene mudrců. Vnějším symbolem toho je úhel, avšak úhel se stává teprve tehdy kamenem mudrců v uvozovkách, až jej člověk bude moci vytvořit sám svým upraveným dýchacím procesem. Tuto nauku lze sdělit jen od člověka k člověku, je zahalena v hluboké mysterium a teprve až je žák zcela očistěn, může se mu dostat tohoto tajemství. Kdyby bylo dnes zvěřeno verejnosti, lidé by se ve svém egoismu uspokojovali nejnižší potřeby těmito nejvyššími tajemstvími. Pátým stupněm je shoda mezi mikrokosmem a makrokosmem. Přehlížíme-li celý děj, jak lidstvo vznikalo, vidíme, že to, co je dnes v člověku, vzniklo postupně zvenčí do nitra, například žlázy, rostly venku na slunci, jako dnes houby. Co je dnes včleněno do hranic lidské pokožky, bylo kdysi vo vnějším světě. Lidské tělo je jakoby zloženo z kusů, které se vyskytovaly ve vnějším světě. Každý článek našeho těla fyzického, eterického a astrálního byl kdysi ve světě fyzickém. To je makrokosmos v mikrokosmu. Naše duše sama byla také kdysi v lůně božství. Co v nás je, odpovídá některé skutečnosti, která je ve vnějším světě a musíme si zkušenosti uvědomit tyto správné zhody, takzvané korespondence. Známe všichni místo na čele nadkoženém nosu, které nám naznačuje, že cosi určitého, co bylo kdysi venku, vstoupilo do člověka. Pronikneme-li toto ústrojí meditativně, pohrůžíme-li se do něho, pak znamená tato činnost něco více než pouhé obrácení našeho myšlení k tomuto bodu. Pak seznáváme jistou část vnějšího světa, která tomuto bodu odpovídá. I hrtan a síly, které jej vybudovali, takto seznáváme. Takto poznáváme makrokosmos, pohrůžíme-li se do vlastního těla. To neznamená hloubat sobě nadarmo. Nesmíme říkat, v našem nitru je božství, které chci hledat. Našli bychom jen malého člověka, jež povyšujeme na úroveň božství. Takový člověk, který jen mluví o tomto planem hloubání, nedospěje nikdy ke skutečnému poznání. Dospět k tomuto poznání cestou rozikruciánské duchovní vědy je méně pohodlné a vyžaduje konkrétní práci. Svět je naplněn nádherou a velkolepostí. Jen je zapotřebí se do nich pohroužit. Je třeba znát božství v jeho jednotlivostech a pak ho najít též v sobě samém a teprve pak lze poznat božství v jeho celosti. Svět je jako velká kniha. Ve výtvorech máme před sebou písmena, která musí číst od počátku až ke konci a pak se naučíme číst knihu mikrokosmu i knihu makrokosmu od začátku do konce. A to pak není jen pouhým porozuměním. Tento stav prožívá člověk v citech, člověk splývá s celým světem a pociťuje všechny věci jako výraz božského ducha země. Je-li člověk tak daleko, pak jedná sám od sebe z vůle celého kozmu a to je božská blaženost.
Sme-li schopni takto mysliť, pak putujeme po rozikruciánskej ceste. Křesťanské školení buduje spíš na citu, který musíme vytvořit vnitru. Školení rozikruciánské působí na nás tím, co je ve fyzickém skutečnosti rozptýleno jako božství země a dává těmto vlivům význět do citů. To jsou dvě cesty, které jsou pro každého schůdné. Promýšlíme-li tak, jak se obyčejně v přítomnosti přemýšlí, pak můžeme jít rozikruciánskou cestou, i kdybychom byli založeni sebevědečtěji. Konkrétní moderní věda je dokonce pomůckou, nesledujeme-li vznikání světu jen v písmenech, nýbrž hledáme-li v tom, co je za nimi skryto. Právě tak, jak v knize nehledíme jen na písmena, ale čteme jejich zmysl, musíme za vědou hledat ducha. Pak je nám věda jen písmenem pro ducha. To vše nemá být obsáhlým popisem pro rozikruciánské školení. Tyto výklady mají být pouhými poukazy, dávajícími jen tušit, co v nich lze nalézt. To je cesta pro člověka přítomnosti, který ho uschopňuje, aby působil do budoucna. Jsou to pouze elementární stupně, které mají charakterizovat tuto cestu. Tak pochopíme, jak lze rozikruciánskou metodou vniknout do vyšších tajemství. Duchovní věda je lidstvu zapotřebí k jeho dalšímu pokroku. To, co způsobí změnu lidstva, musí lidé vykonávat sami. Kdo v dnešní inkarnaci přijme pravdu, ten si sám v pozdějších inkarnacích vytvoří vnější podobu pro hlubší pravdu. Takto nám zapadává to, o čem jsme mluvili v tomto přednáškovém cyklu, do jednotného celku. Je to nástroj, který má pro kulturu budoucnosti působit tvořivě. Poznáváme tyto náuky, protože člověk je bude v budoucnu potřebovat. Je nutné, aby byly uvedeny do vývoje lidstva. Každý, kdo nechce tyto pravdy budoucna přijímat, žije na útraty jiných. Kdo je přijme, i kdyby snad k ním zprvu dospěl z egoistické touhy po vyšších světech, bude žít pro jiné. Je-li cesta správná, pak sama od sebe zahlazuje sobeckost a dává vznik nesobeckosti. Lidstvo má nyní zapotřebí okultní vývoj a je nutné, aby mu byl vočkován. Jedině vážné, pravé, od věci k věci jdoucí usilování o pravdu vede k oné bratkosti, která je nejvyšším kouzlem, zjednocujícím lidstvo. To nám bude sloužit jako prostředek přivedení k velkému konečnému cíli lidstva, a to je k zjednocení. Tohoto cíle dosáhneme, vypěstujeme-li sobě k tomu prostředek, budeme-li se snažit, abychom tento prostředek vytvořili nejušlechtilejším a nejkrásnějším způsobem, protože jím se dostává lidstvu posvěcení. Duchovní věda se nám nejeví jako velký ideál, nýbrž jako síla, kterou pronikneme, a z této síly nám příští poznání. Tato duchovní věda se bude více polarizovat, bude stále více pronikat všechny náboženské a praktické stránky života tak, jako velký zákon bytí proniká všechny bytosti a bude činitelem ve vývoji lidstva. V tomto smyslu jsem mluvil o duchovní vědě v těchto rozpravách jako o duchovní vědě nebo teozofii rozikruciánské. Chápeme-li ji nejen v abstrakci, ale tak, že pomocí citu přivodí poznání, pak může bezprostředně působivě zasahovat do života. Jestliže tyto poznatky vnikly do našich údů, od hlavy do srdce a odtud do rukou, do veškerého našeho konání a tvoření, pak jsme pojali základ teozofie. Pak jsme pochopili velký kulturní úkol, který je vložený do našich rukou, a z těchto poznatků se vyvinou i city, které by letkdo ve své pohodlnost rád vyvinul přímo. Rozikruciánská teozofie se nechce utápět v citech, ale chce uvést před náš duchovní zrak skutečnosti. Člověk musí pracovat, musí hledat podnět ve skutečnostech, kterým se mu dostalo líčení, a jimi pak musí vytvořit sobě city a pocity. V tomto smyslu má být antropozofie mocným impulzem pro svět citu, ale zároveň i tím, co nás uvádí bezprostředně do skutečnosti nadsmyslového vnímání.
Tomuto vnímaní dáva vznikat nejprve v myšlenkách a vede pak hledajícího z hůru do vyšších světů. A to mělo být zmyslem těchto rozprav. Konec kapitoly. Konec přednáškového cyklu Tajné učení Rozikruciánů. Z německého originálu Die Theosophie der Rosenkreuz GA 99. Poslouchali jste projekt duchovní audioknihy. Četl Miloslav Hošek. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy.